Ahoj, já jsem Xero, víte vás u dalšího videa. Dneska to budou uh, dva komentované replaye. Oba budou s Sheridanem. Uh, s Sheridanem nebo ani s tou devítkou raketou vlastně nemám na tomhle YouTube kanále. Uh, žádný komentovaný replay, pokud se nepletu. A nastal často napravit. Uh, hlavní důvod, nebo pustím si samozřejmě pár slov na začátek, uh, já jsem moc Sheridana. Nikdy jako nehrál, protože jsem neuměl rakety. A pořád si jako troufám říct, že neumím rakety. Ale už to není tak strašný. E, za poslední měsíc jsem na, jsem jako na raketových tancích oblast na Šeridnově, nehrál nahrál několik, několik set bitev. Takže se moje raketkování značně zlepšilo, ale furt to není rozhodně ono. Každopádně... Já si myslím, že by tady někde mělo být na mém YouTube prostě video, kde uh, je ukázáno, jak raketuju. A případně. Prostě kdo by chtěl vidět nějaký, nebo se chtěl třeba naučit rak, uh, jako pozice na raketování, tak tady by tady prostě mělo být nějaký video. A tady ta, ta bitva byla. Taková fakt jako opravdu pěkná, co se posílání raket týče, nebyly to žádný prostě epický shoty, nic takovýho Ale hezky načilánek prostě demonstrace toho, v čem jsou ty rakety tak hrozně OP uh, A to znamená v tom, že vy můžete prostě dávat damage z pozic Kdy jste plně schovaný a nic vám tu palbu nemůže opětovat Což je v podstatě v hodně velkých uvozovkách mechanika artiléry ve velkém vodku a svým způsobem je to docela podobný, šeridení a housky na PC vod. No, tadyhle už jste viděli, myslím, nějaký tři, tři docela pěkný rakety, samozřejmě nekončíme. Bitva, bitva trvá 2-2, tadyhle další pěkná za 613. Tenhle ten tank, vlastně i ta devítka, i ta dřítka dostali nerfy, alfa raket, rychlost raket, dole raket, to, že dřív, dřív šly takový ty 360 střel, že jste dali dělo za sebe, to už taky nejde. Devítka ještě k tomu dostala, devítka ještě k tomu dostala velký nerfy pohyblivosti, nabíjení, uh, ještě ty, jinak tadyhle krásně, <laughs> krásně jsem změnil terč rakety, zabili mi to petáčko, na který jsem mířil a, a já jsem tu krkut, raketu ale chtěl jsem jít přeměřit na tu 140. Takže tady mám zatím už 2800, čistě, čistě přes rakety. Tak, tamhle 140. Bohužel jsem, jsem byl moc píklý, dostal jsem jednu ránu na spátek, ale to v zásadě vůbec nevadí, protože uh, oni možná mají naživu jenom, jenom shitbarnu a deadstaru. Takže tady hezky, bohužel, teda ta uh, Stara zabila to Progetto, nebo respektive umřelo to Progetto, který jsem už nestihl zachránit. A na, naše dva pomohla uh, s tou Starou, A teďka chybí jenom ta Shitbarna, která, uh, která bude tam někde vzadu. Já to můžu asi teďka trošku posunout, tady to už nebude nějak nic úplně, úplně záživný. Uh, takže první bitva. Mm. Ukážu vám teda dvě, to jste asi už pochopili, nebo jsem to už na, na začátku někde říkal. První bitva, uh, taková, nechci říct ukázková, ale je to, tady, ty, tady ta mapa je ideální mapa, ideální mapa na posílání raket. Celkově ty pouštní mapy jsou na ty rakety hrozně fajn, protože za každou dunu se schováte a můžete přes ní raketovat. Je samozřejmě víc jako skvělých map na Sheridana, třeba Normandie je super, Majský ruiny jsou super, ty jsou, ty jsou možná až trošku rozbitý, ale tady tadyhle to bylo docela, docela pěkně demonstrovaný, jak strašně nepříjemný to, to dokáže být a v podstatě já jsem tam poslal nějak ty rakety v hodnotě 2800 damage do enemáků a všechno to bylo raketama, to znamená, těch 2800, co jsem já dal, tak na mě vůbec nikdo neviděl a nemohl mi nikdo uh, tu palbu nějak jakkoliv opětovat. V tom jsou ty rakety to největší svinstvo uh, Protože můžete prostě úplně beztrestně úplně beztrestně uh, střílet. Ukážeme se ještě jednu bitvu. Uh, druhá bitva byla s kserotátou na uh, na kanálu? tato ta mapa, jak se jmenuje? Kanál, podle mě, ne? Či? Nevím, to je jedno, možná průplav. Uh, já si teď nejsem něm vůbec jistý. Každopádně... Uh, pojedu samozřejmě na mid. Tohle je třeba další dobrá mapa na Sheridana. Právě, právě díky tomu midu. Uh, hnedka ukážu proč. Hnedka, hnedka ukážu proč. Najedu si na mid. Vidíte, že mám nabitou raketu. Zvednu zv si dělo, pošlu tam Pošlu tam raketu a opět Po 550 HP lehčí Lehčí uh, Týpek nemohl vůbec nic a Tady mě ještě pochválí Že, že Devos Impressive A tadyhle, tadyhle budu posílat druhou raketu Už vystřelím, mířím na tu Death Staru A pozorně poslouchejte Já jsem tu Death Staru prostě nějakým zádním způsobem neprobil raketou na bok. Ani jsem mu nedal pás, takže tak, takže nevím, co se stalo. Tady teda Animasky se který to vysvětlil, že teda taky má rakety a <laughs> nejsem teda, nejsem tady jediný, který, který má výhodu, že může hovnit z nebes. No, tak my tady s operujeme na midu a najednou se tady dole objeví Petn. Abych vzal tady který mi dá prostě munici a volant, což je nepříjemný. Já mu dávám ránu, jako jsme byli s Xerdátou na Discordu, tak jsme si tady to pokolovali, že Xertáta na toho Petna najede. Ten Petn vidíte, že chce mě, tam na něj najel a ten Petn vůbec na něj jako nekoukal, až tady prostě vystřídí do mě úplně nesmyslně. A já jsem viděl, že ten Sheridan enemácky koukal někam jinam, tak jsem doufal, že mu stihnu dát ránu, aniž by mi vrátil, což se mi povedlo. Uh, a teďka na nás tady najíždí tady pět pětáčko. Já se vracím zpátky, zpátky na mid, uh, kde na nás jede Sheridan a tady uvidíte krásnou do, dočišťovací práci uh, raketou. Tady to mohl by asi klidně i CR, ale na tou raketou byl tenhle shot příjemnější a tenhle ten kill shot na to pět pětáčko bude taky raketou krásně přes horizont. Takže jsme tady vyřešili druhou stranu mapy, uh, už mají jenom čtyři, čtyři, tanky na živu a to jsou všechny ty tanky tamhle na druhé straně mapy. Já mám 12 HP, táta má... Mm, táta nevím, kolik má HP. Táta má 700 HP. Máme fucha na, s tisícovkou a tak bohužel prohráváme. Uh, tadyhle jsem docela smolnou ranou, jsem to 268. tahle rána mohla projít, je to docela velká škoda, že neprošla. A já teďka tady budu čekat, mám raketu, takže cokoliv se objeví někde prostě přede mnou na tom openu, já jsem schopný raketovat. A pokud se nepletu, tak teďka tady budou padat nějaký smolný špatný rakety. Podle i7 jsme campers, my hrajeme doslova skoro úplně přesně uprostřed mapy, ale jsme campers. Dobře. takže... Tady je Estovka pode mnou, která aktuálně vystřelila, to znamená, že já jí teďka musím, musím jít dát ránu uh, raketou takhle do boku věže, raketou proto, protože jsem si chtěl pojistit, uh, pojistit tu ránu prostě a ještě všemu jsem byl nad ní, takže ta raketa mi trošku pomohla tu ránu jako opravdu na jistotu dát a Tady myslím, že k mi bude po, teďka s tou Estovkou, dá jí ránu ale jeden na ní uh, Mně se povede tady uh, ts té ona, ona měla poškozenou munici. Jí, tady killshotnout efektivně uh, s Amorekem, takže jsme dvě, no, ne, vyrovnali, snížili jsme na uh, z 2v4 na 2v3. Tady mi 268 dala za 0 a já tady musím rychle pomoct se s tím padebečkem. Dávám mu za 700 a Snažím se ujet pryč, aniž bych dostal ještě jakoukoliv ránu. se Xerotáta ta, ta, tady teďka krásně zabil to padebečko. Akorát už jsem chtěl říkat, že touhle dobou jsem přemýšlel, kde je ta deadstára. A on se objeví prostě přede mnou a dá mi, dá mi nepříjemnou ránu. Uh, s tím, že teďka jsem už teda použil one tap. Tady rána do 268. Nevím, kam jako zalítla ta raketa. Uh, asi do toho kamene za ním, prostě. Zvláštní. Tatovi se povede tady uh, na pána zabít tu Death Staru. A už zbývá jenom ta 268, kterou... ...který teďka dávám Detrek, Rek za nula, Bohužel... Uh, Teď se otáčí na Xrdotátu, takže teďka už máme... Z 2v4 jsme to stáli na 2v1. Uh, máme 7 killů v četě A dokonce i tady bylo vidět i nějaké uh, ukázání raket, takže taková bitva, kde bylo tak nějak všechno v jednom, uh, nějak jako, nějaký dění i nějaký téma, uh, který je prostě na video. Takže státu tady pěkných 9000 damage v četě, uh, 7 v četě, takže naše Četo vyhrála úplně celou tady tu bitvu. No a opět tady byly vidět nějaký, uh, nějaký pras, ně nějaký jako hodně zlý, Uh, prasečí rakety, který, který hm, jsou dle mého názoru nevybalancovaný uh, VGčko si prostě myslí, že tím, že nerfné statistiky těch tanků, co mají rakety, tak to vyřeší problém rakety, nevyřeší ty rakety tady prostě budou furt a uh, můžou být ponerfovaný, můžou dávat klidně jenom 200 damage, ale i kdyby dávali 200 damage, tak prostě furt můžete posílat 200 damage uh, na Nesmyslný místa a můžete díky tomu vyhrát bitvu tím stylem, že prostě nepřítel vám to nemůže nikterak vrátit. Tak jo, já doufám, že se vám tady to, tady to video s raketama líbilo. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, co se vy o raketách myslíte. A mě nezbývá nic, než, než vám poděkovat za sledování a uvidíme se u nějakého dal, dalšího videa nebo streamu tady na YouTube. Tak jo, zatím se mějte a ah, zatiaľ.